Dobré ráno, já vás vítám u dnešního vlogu, tentokrát z Týnce, kde jsme se vydali Evo trojkou a koná se tady mistrovství České republiky. Dneska nám moc nepřeje počasí, jsem na to celkem zvědavej, ale tréninky budou na mokru a betly snad už budou na suchu. Keep smiling. Jiný kategorie. To všichni tři druhý, ty vole. Láze, to všichni tři druhý, to není možný. Gratuluju, jsi dobrý. Jsi dobrý, s kompaktem, ty vole. Jsem to nestěnu.
Pěkná jízda. Pěkná jízda. K tomu není co dodat. Jsem zvědav na nástřelovou rychlost 70 km hodině. Tam jsem popravdě také čekal stejně jako Martin trošičku víc, ale na druhou stranu proč ne, protože on prostě ten výkon má na to, aby se pak dokázal právě z té technické pasáže vytáhnout do toho druhého, respektive třetího rychlého úseku. Tady krásně prodriftoval celou zónu, dokázal se udržet na trati. No a tady je vidět, že ten Ús má obrovský potenciál ve svém výkonu a skvěle. No ale za mě je jednoznačně největší dýmovnice zatím dnešní kvalifikace. Tak určitě. Zkus si tipnout výsledek. No, nevidím. Řekl bych někam hranice 80-90 bodů. Já jsem chtěl říct 85 a 86, tak nebyli jsme ani jeden moc daleko od pravdy. Tak já jedu na druhou jízdu. Zatím vedu průběžný pořadí z první jízdy, což je velice pohodlný. Tak teďka se pokusím jenom zvýšit bodový náskok. Na tom, že skvělá podívaná, skvělá noční show. No a možná poprosím, jestli někde po trati se nám pokusíte zachytit Michala Reicherta, poslat ho třeba sem směrem k nám, že bychom s ním udělali aspoň s vítězem kvalifikace krátký rozhovor venku před naším komentátorským stanovištěm. Máme tady připraven bezdrátový mikrofon, takže poprosím do vysílačky ještě možná naše traťové maršály nebo depo maršály, jestli by nám dokázali sem Michala Reicherta poslat. Nic neslibuju, ale snad se to podaří. No ale pojďme si zatím tedy shrnout to, jak dopadla ta kvalifikace kategorie pro vítěze. Michal Reichert druhý, Pavel Hudeček třetí, David Mrlina, Dominik Kouba na čtvrtém místě, Honza Hejda pátý, šestý Kristián Moravěc, sedmý Luboš Ďurin, osmý Michal Šubert, devátý Zdenda Kadeřábek, desátý Michal Vychodil, Martin Pompa jedenáctý, dvanáctý Bartoš Pelka a Gabriel Kockáš na třináctém místě. The next day. Já jsem ve včerejší kvalifikaci získal první místo, takže postupuji z kvalifikace rovnou do top 8, tak to je super zpráva, že si užijem jenom trénink a betly by měly proběhnout v pohodě, snad se dostanou do finále. Tak jdeme na první trénink. To bude hodně mokrý, protože celou noc pršelo. Čau. Čau. We'll be right back.
Tomášem Rlinou potkali na tréninku. A budu muset někde sehnat práh. To je na rám, no? OK. No, nebylo to nic hroznýho, ale na blbý místo. Na měkký místo. Co bylo prostě? Její hodin. A netrefil jsi něco jako hranu? Nebo něco, nějaký agro, jak bys vyjel tam, kdyby jí to odrazilo? To bych má v pohodě. Já nevím, no. Budu teda, aby jsem vyjel, ale jestli předtím nebo potom, nevím. Teď to vypadá v pohodě. Nic nejde. Ona byla strčená jen. Jak byla zmáčklá, tak tím diskem si šurám. No, ručka nejde, ale. Už jde, no, už jde. Ona tam zmáčká tou gumou. To je bomba. Ten trénink byl náročnější než všechno na výfuku. Co je na výfuku? Celý pole, vole. Pole na výfuku? No. Ty vole, no. Tohle to jenom povolíme, dáme to po to, ještě chytíme a tady je vole, nehledejte problémy tam, kde nejsou. Vyvezíš, vole, 10 kilo trávy, ty vole. Proto to nejelo vůbec. Proto to vůbec nejelo, tam byla prostě všude hlína. No hlavně jsi to celý ohnul. Aha. To je celý takhle vražen dozadu. To je vyloženě radost. No, už, a guma už je piči. Tak tréninky mám za sebou. Teďka jsem na posledním kole tréninku před pedlama cítil, že mi klouzla spojka. Tak jsem na to celkem zvědavý, jak to bude probíhat v pedlech, že to nestihneme vyměnit. Respektive nebylo to tak vážný, aby to bylo potřeba hrotit. Já doufám, že to ty betly vydrží. Snad. Já už čekám na startu, čekám na Michala, na chvilku vyrážíme. První jedu lídra. Hlavně ty disky vůbec nejsou, ale to už nebudou. The homies stay round, get a plate now. With LO World, A-Kind fellow, sir, I'm in the work so hard, I'm on my way now.